strašně se teďka seči. Celkem dvě patra, a co vám tam teda hoří? Půda. Půda, a co na tý půdě, nevíte? Půjde. Já už vám neposílám, ano. Mohli se poslat i záchranku, on je popálený tady, já to nevidělo. On je popálený, no. On byl ve výzkom no, domě. No, on byl domě, ale je venku, ale on se to nějak zachrání, jo. Jako žije, ale má popálení moje na ruce, jo. My jste poslali i záchranku, prosím vás. Záchranná služba Karlovarského kraje. 112, dobré ráno. Dobré ráno. Posílala do toho spolu hoří na mrtvý dům, jak pověk. Volá se, že ten majitel je popálený.